aktivním mladým lidem. Hledáme něco perspektivné. No, tak. Ano, aby jsme byli připraveni do budoucna, keď se náhodou rozrastíme. Se hodí větší byt. Keďže toto je dvojizbový, chceme větší, upravme to na nějaké metry štvorcové. Tak minimálně těch 80. A hlavně, aby byla ta terasa, alebo taky nějaký balkon, alebo něco větší. Například v Prievidzi. Tak do 15-20 minut maximálně autom. Aký je váš rozpočet? 250 000. Nové bydlení. V neděli v 17:50 na Joy Family.